Lidi, toto je první video z GTA 5 na mém kanále, je to story mod, jenom bych chtěl upozornit, je to story mod, nemám tady žádné mody. Mám tady dohromady 37 aut a s polovinou budu vyjíždět Mount Chiliad. Samozřejmě nebudu vyjíždět Mount Chiliad se sportama, protože to by bylo moc jednoduché. Vyberu si takové ty těžší auta, s kterými to bude trochu obtížnější, takže já se vám ozvu, až budu mít nějaké vybrané a budu už kousek od Mount Chiliadu. Takhle lidi, na úplný začátek jsem si vybral tady toto auto. No, nevím, jak to bude moc obtížné s tímto autem. Kopce to moc vyjíždět nechtělo. A co si budem, není to úplně nejrychlejší auto. Jo, takže můžeme se pustit na to. Zatím se tomu daří celkem dobře, ale tak jako tady to je vždycky nejhorší, tady ty kopce. Zatím se tomu daří zatím dobře, no jo, zatím dobře, takže snad by to mohlo vyjet. Doufám, že nebudu chytat drapla u toho. Tak jo, já se vám zase ozvu, až bude nějaký problém. Tak jo, čau. Tak jo lidi, zatím se tomu daří fakt dobře a vypadá to, že to nakonec vážně vyjede to auto. No, oj. Dobrý. Zatím se tomu daří, jak jsem říkal, dobře. A tady už není co zkazit. Tady ještě možná i ty schody bych chtěl vyjet. Tak jo, úspěšně jsem vyjel i schody, tak můžeme se vrhnout na další auto. Jdeme s ním skočit. Pokud na ten skokanek vůbec ještě dojedu. Počkej, mám parak? Mám. Tak jo. Ozvu se vám až zase na té cestě. Tak jo, a jako druhé vozidlo tady máme takovouhle dodávku. Mám takový lehký pocit, že tady už začíná trošičku přituhovat, protože co si budeme s dodávkou vyjíždět Mount Chiliad, to nikdo nechce. Tak jo, samozřejmě zase jak u prvního auta se vám ozvu, až budou nějaké komplikace. Tak jo, a jak první auto, tak tady tato dodávka sice z potíží to vyjela taky, ale myslím, že na schody to úplně nevyjede. Jinak budu moc rád za like, odběr a zvoneček. No, možná. Pojď. No tak to nevím. No tak, teď se nevěl úplně na vrchol, protože jsem se tady zaseknul. A prostě nevědu to. A ne. Sakra. Pojď. Ne, prostě nevědu to. Počkej. Že by? Ne, nevědu to. Tak jo, ozvu se vám zase u dalšího vozidla. A jako poslední vozidlo tady máme Monster Trucka. Toto video bude možná krátké, protože v garáži nemám žádné auta, prostě nějaké špatné, nebo pomalejší, s kterými bych měl nějaké problémy.
Monster Truck si myslím, že to vyjede naprosto skvěle. Určitě. Samozřejmě joke, nevím prostě. Tak jo, já se vám zase ozvu, až budu u Montrealu. Na cestě u Montrealu. Jo, jinak napište do komentáře, jak se dneska máte. Já se mám dneska jakože skvěle. Až na to, že jsem teď... no, nebudu komentovat. Dobré. Já se mám dneska skvěle. A zajímalo by mě, jak se máte dneska vy. Tak jo. Jo, ještě napište do komentáře, jestli byste chtěli víc takovýchhle GTA 5 videí a pokud ano, tak mi můžete napsat nějaké nápady, protože já vůbec nevím, co mám natáčet z GTA 5 Story Mod. Jakože ale vůbec nevím. Tak jo, už jsem před výjezdem na Mount Chiliad. Tak držte palce a jdeme na to. Tak jo, Monster Truck s tím zatím nemá žádný problém, což se dalo čekat. Že s tím nebude mít žádný problém. Prostě přejede úplně, ale jakože úplně totálně všechno. Nemusím jezdit ani prostě po tady této cestičce, prostě můžu to vzít po kamenech, asi, po kamenech. No, ale nevím, jestli to vyjede ty schody, což bych byl celkem rád, kdyby to vyjelo ty schody, jakože co si bude. To nemyslíš vážně. Prostě jsem spadnul. Ale tak jako Monster Truck prostě nemá s tím žádný problém, vyjede to úplně na klid. Tak tady jsem prostě spadnul, tady jsem to moc přehulil, ale jakože moc. Ta cesta, jak ona je prostě úzká a ten Monster Truck tak široký, hlavně ty kola a to, tak to není moc úplně na takové úzké cesty dobré, no. Ale jako Monster Truckovi bych dal zatím fakt 10 z 10. Zakřiknu to. Ne, dobrý, good. Nice. Tomu prvnímu bych dal asi tak 7 z 10, za to, jak to bylo pomalé. A tomu druhému bych dal 5 z 10, protože ta dodávka byla naprosto otřesná. Jako můžete napsat i svůj názor do komentářů, jako vůbec se nebudu zlobit. A napište do komentářů, co bych měl tak třeba zlepšovat na tady těch videí, jestli bych měl dávat málo pauz nebo něco. A já vždycky, jak mluvím, tak prostě mi to nějak nejde. Tak jo, už budeme tady. Asi myslím, že nemusím ani vidět ty schody, že prostě bum. Kamo, to děláš prdel, ne? Tak teď jsem měl kámo na málem. Teď jo. Kámo, tlaky. Kámo, já to vždycky přehulím, ale jakože vždycky, hej. Pojď. Není žádný problém, jsem tu. Takže toto je konec videa. Jestli se vám tady toto video líbilo, samozřejmě dejte like, odběr a zvoneček pro více třeba GTA 5 videí ve story modu anebo Brawl Stars. Jako můžete napsat i do komentářů, jaké videa byste chtěli. Tak jo, mějte se hezky a čau.